dnešního videa. Dneska si zahrajeme hru Kdo by spíš. Je to o tom, že my si vylosujeme papírek, přečteme to a budeme hádat nebo tipovat, kdo by to spíš udělal. Vlastně budou 4 kola, takže si každá z nás vytáhnou 4 papírky. Já to vždycky přečtu za Emmy, protože muž krabopis no comment. Takže já si myslím, že můžeme jít na to. Já. Dobře, jdeme losovat. Hej, tady máme nějaký papírek. Kdo by spíš mluvil ze spaní? Rozhodně Emmy. Já si myslím, že Izzy. Já asi já. Takže buď já, a nebo Emmy. Tak jo, můžeme jít. Já si vezmu tady tamto. Kdo by spíš jedl stejné jídlo každý den? Ty. Rozhodně ty, Vanes. Já. No tak. Já si myslím, že Asi taky Vanes. Dobrý, jdeme dál. Takže teďka jde Emmy. Já jsem si chtěla úplně od dola sedět. Přestívka, že? Jako má. Pojď. Jo, já. No, počkej, takže jdeme dál. A kdo by spíš spadl ze schodů? Já. Já si myslím, že Sophie. Že? Jestli Izzy, pamatuješ jednou, jak jsem já na ty tam. No, ale já řeknu. Vymlela u babičky. Já říkám Sophie. Já říkám Já Sophie. jsem taky Sofie. Já říkám, tak já takhle Sofie. Sofie. Já jsem si Sophie. Můžeme dál. Takže pojď, Eli. To jsem tam úplně, já to rovnou zpátky tam. No to rovnou už. Jak ztratí. Kdo by spíš šel na rande s klukem, kterého neznáte? Nevím. Já si myslím, že Izzy. Já taky si myslím, že Izzy. Asi já, hele, ale musel by být nějaký jakože fakt hezký, chytrej, že jo? Prostě můj typ. Dobrý, můžeme. Kdo by spíš zapomněl achtovku ve škole? Eli. Já teďka hodně zapomínám. Eli. Eli. Já si myslím, že já, protože já jsem jednou si zapomněla absolutně. A tak jedna. Mě to vzala jedna holka. Takže Eli nebo Vanes. Tak můžeme dál. Já jsem si jenom zapomněla na Takže kdo by spíš zpíval v autobuse nahlas? Rozhodně. Takže Izzy. OK. Můžeme dál. Vylosuj si. Já už tam neudal. Komu ty zadáváš ten trikot? OK, so kdo by spíš flirtoval s barmanem, jako balil? Tak to vlastně, že tady princeznička Vaneska. Takže Vanes. Eli. Vyhrála to Vanes. OK, so Rozhodně ne. Eli? Nebo jakože... Ano, Jo? Kdo by spíš strávil celou noc na Večírku. na večírku. Nebo party. Tak. Že ty máš až to čekací, jako teďka. Jo, Vanes. Takže víme, že Vanes. No. Takže když ji pozvete na večírek, takže ona to určitě přijme. Klidně do noci. Klidně do 10 Kdo by rána. spíš se počural strachy z každé horor kravině? Sorry. No, tak jsem to teda vyhrála. Já jsem Dobře, tak Eli. Vanes? Kdo by spíš snědl hovno za 10 000 korun? Za 10 000 korun hovno sníst? Já? Jo, jo, ty. Já to ale fakt myslím. Emmy. A proč já? To bylo dobrý, Emmy. Jo, to bylo dobrý.
Emmy, Hlasuj. Já taky to počulaný, tak se nebojím. Tak ty jsi to rozbil, ne? Kdo? Jo, kdo? Kdo by spíš vydržel nejdýl na telefonu? Sophie. Tak jako Sofinko. Tak jo, ty musíš i jako tady to stříhat, že jo, takže Sophie. Ano. Na potečku. Kdo by spíš sám na opuštěném ostrově? Kdo by přežil, ne? Nebo kdo by spíš byl sám na opuštěném ostrově? No, Jo, tak jako... Jo. Já ne. Já si myslím, že Izzy. Já jsem strašně kamarádská, takže to Jo, ne. rozhodně. Tak, Já bych dala tebe. Já taky. A nebo Sophie. Já dám Sophie. Jo, Sofie, ona tam může Sophie, aj já jakoby taky Sophie. hrát. Takže Sophie. Sofinka. Dáme tě na opuštěný ostrov. Takže tady máš. Ahoj. Neboj. Já si myslím... Hej, počítám je nějak moc papírku, ne? To nevadí. OK. Nevadí. Jsem tam dala Kdo by 19. spíš snědl celou pizzu sám? Tak to je jasný. Jo. To je Jo, jasný. Vanes by snědl celou pizzu sama. Klidně i 2 celý. No, tak to si nemyslím už. Jednu a celou. No. Takže Kdo kdyby spíš se Jsi stále youtuberkou. youtuberkou. Jo. Myslím, že ne, za mě. Takže Izzy a Vany. Izzy a Vanes by se stali youtuberkou. Já jsem ho tam vrátila, to byl tento. Já si dám tady to s akrylkou. Kdo by spíš vyzkoušel extrémní sporty? Ellie. Elinka, Pepinka. Ellie vyhrála. Sophie. Elinka. Vyhrá Ellie. Sophie. Ale vyhrá Ellie. Tak jo, tak to vyjde jenom už na vás. Okay. To si Počkej, a děti neměla Ellie? měla? Ne, a jo, ona neměla. Ale teďka, kdo by spíš zapomněl na své narozeniny? Vanes by zapomněla na své narozeniny. Já bych měla. Jo, ona nebyla, ale v tom třetím kole. Jo, pojď. Kdo by spíš si nechal obarvit vlasy na zelenou? A neměli jsme to už. Ne, Emmy. Ale jde náhodou 2krát. nevím, asi já. Takže Já to ještě Emmy. Takže doufáme, že se vám to líbilo a pokud nás chcete podpořit, tak dejte like a odběr a sledujte náš profil na Instagramu crazy_girls_c4f. Takže bye! Bye!